Pohledem na španělského závodníka Alfonse Sita Ponce začínáme přímý přenos třídy do 250 kubických centimetrů na letošní velké ceně Československé socialistické republiky. Není divu, je to vedoucí muž mistrovství světa, je to muž, který už nemůže být dostižen, který už prakticky obhájil své loňské postavení v této kubatuře, obhájil titul mistra světa pro značku Honda a pro tým Kampsa, za který závodí. Má 28 roků, často se říká létající architekt z Barcelony, tak s tím architektem to zatím není tak horké, protože je to profesionální závodník ze vším všudy, který ve svých 21 letech studium architektury přerušil proto, aby se mohl plně věnovat závodnímu motocyklovému sportu. Dost dlouho se hovořilo o tom, že v Brně se tento závodník možná objeví v kubatuře do 500 kubických centimetrů, ve které má prý startovat v příštím roce. Ale nakonec zůstává Sito Pons, tady ho už máme v reálném záběru, už ne v záznamu z boxu. Nakonec Sito Pons zůstává zatím u 250 na přání svého sponzora, který nechce samozřejmě přijít o svůj největší reklamní triumf, o svou největší reklamní bombu. Podívejte se, pohled, který tak dobře znáte ze záznamů z Formule 1, i motocykly špičkových jezdců už mají na startu ty takzvané papuče, tedy zahřívací obaly na kola, aby jezdci měli okamžitě po výjezdu na závodní dráhu pneumatiky v ideální teplotě. Reinhold Roth tam v té červené přilbě. Muž, který v současné době je v klasifikaci mistrovství světa na třetím místě a v Brně bude bojovat se Švýcarem Corny o druhé a třetí místo. Luca Cadalora. Závodník, který v posledních dvou závodech už startoval v pětistovkách za Agostiniho tým Marlborough, ale nevyhrál, nebyl mezi nejlepšími, byť jezdil na tréninku výborně a Ago dnes dal příležitost dalšímu jezdci Rotovi, toho ještě uvidíme. Startovní číslo 17 má Helmut Bradl, závodník, který jezdí na Hondě a je závodníkem, který, dalo by se říci, chráněncem Antona Manga, dosud nejúspěšnějšího jezdce v historii 250, které jsou v programu mistrovství světa už od roku 1949, tedy od chvíle, kdy mistrovství světa motocyklu začalo psát svoji historii. Vítěz loňského závodu na brněnské dráze Garriga, Juan Garriga ze Španělska, jezdí na motocyklu Yamaha, znovu zahřívá pneumatiky své stroje. Závodník, který loni tady bojoval způsobem, že se tajil dech, způsobem, který tolik připomínal fantastické souboje ve třídě do 80 kubických centimetrů, kterou jsme sledovali včera i v dnešních 125. A tady už jsou jezdci, kteří jsou ve třetí startovní řadě. Vilko Zalemberg z Nizozemí a další závodníci. Ať budeme hledat, jak budeme hledat, bohužel československého jezdce v tomto startovním poli najít nemůžeme. Československé barvy v tréninkových jízdách hájili Jiří Petlíček a Marian Troliga, ale rozdíl ve výkonu motocyklu je tak veliký, že ani jeden, ani druhý z nich se nemohli do závodu prakticky probojovat. Možná slyšíte důrazný hlas sirény, která doslova vyhání mechaniky a doprovody ze závodní dráhy, aby jezdci vyjeli na takzvaný povinný okruh. Někdy se mu také říká zahřívací, ale v praxi už samozřejmě všichni musí mít své motocykly dokonale zahřáté a připravené. Tedy povinný okruh, který absolvují závodníci předtím, než vyrazí na 20 kol mistrovského závodu, tedy na 107,8 km. Uprostřed startovního pole Reinhold Roth, který byl nejrychlejší v tréninku. A tady je mapka brněnského automotodromu, 5394 metry, to je nepatrně zaokrouhleno, trať ve své ideální stopě je o 2 cm kratší, to spíše pro zajímavost. Už první závody, které se tady jeli, dokazují, že se
nesmírně vyrovnalo startovní pole. Tady je pohled na dalšího nizozemského jezdce Patrika van der Gorberga, ale všech 630 jezdců už vyjíždí do toho povinného kola a představte si, že nejrychlejší jezdec z tréninku, tedy Reinhold Roth, zůstal trošičku viset na startu, až skoro zamrazilo, aby ho nepotkal podobný osud jako našeho Imricha Majoroše ve třídě do 125 kubických centimetrů, aby nezůstal vlastně stát ještě před samotným startem závodu. Mohu se tedy vrátit k průběhu letošního mistrovství světa. Na prvním místě už zůstane Sito Pons, má v této chvíli nedohnatelných 236 bodů. Řekněme si, že po Brnu se pojede ještě velká cena Brazílie v této kubatuře. Na druhém místě Jacques Corny, 36 let, už zkušený závodník, 165 bodů. Na třetím místě Reinhold Roth, Corny je Švýcar, Roth je reprezentant Německé spolkové republiky, ten má 160 bodů. Tady bude veliký souboj o druhé a třetí místo. Na čtvrtém místě zatím Carlos Cardus ze Španělska, 143 body. Tam je podstatný odstup. Stejně tak, jako na pátém místě je s velkým odstupem další známý a velice kvalitní závodník Jean-Philippe Rouja z Francie. Ten má 110 bodů a navíc nemůže bohužel v Brně startovat, protože v tréninku měl pád, utrpěl zlomeniny, utrpěl zmožděniny a další zranění, takže na startu chybí. Stejně tak chybí na startu velice populární závodník Loris Reggiani z Itálie, bývalý vynikající jezdec firmy Aprilia, dnes závodník, který jezdí na Yamaze, ale musel odcestovat domů, protože dostal v pátek zprávu o tom, že zemřel jeho strýc, který se o něj vlastně od 9 let staral. Rodiče Reggianiho zahynuli při autonehodě a Reggiani byl touto zprávou natolik šokován, že mu lékař závodu nedoporučil start na brněnské trati a Reggiani odjel. Další z jezdců, jehož start byl ohrožen, tedy Martin Wimmer z Německé spolkové republiky z týmu Hangerike, startuje třeba, že má speciální bandáží. První místo v první startovní řadě byl nejrychlejší z tréninku a je tady, takže jeho motocykl funguje. Vedle něj Corny, vedle něj Pons, Cadalora a Bradl. To jsou jezdci z první startovní řady. Vlevo se objeví, vlevo v tom výřezu se objeví červené světlo, poslední sekundy před startem, pak vpravo zelené a 20 kol, 250. A nejrychleji výjíždí startovní číslo 49. Startovní číslo 49, jezdec, který prakticky nepatří k těm největším favoritům a vyrazil kupředu jako blesk se čtvrté startovní řady a je to Amatrian, tedy Španěl, jako by chtěl naznačit, že bude pokračovat španělský festival. Torontegi 80ky zvítězil včera velice suverénně. Dnes jste už měli možnost vidět krvivého Spanilou jízdu pro titul mistra světa. V tomto závodě favorit číslo 1, Španěl Pons, a jeho krajan Amatrian, ten vyrazil kupředu jako blesk, aby ještě zdůraznil nadvládu Španělů ve třídách do 80, 125 a 250 kubických centimetrů. Zatím samozřejmě celé pole jezdců zcela pohromadě. Nás by dnes nejvíce měl zajímat souboj startovních čísel 3 a 5, tedy Corny a Rota, souboj o druhou a třetí příčku mistrovství světa. Včera přihlíželo brněnskému závodu 52 tisíc diváků, řekl bych, že dnes je těch diváků o něco více a jeden z velkých favoritů, Corny, už je na prvním místě, Rot zatím na místě čtvrtém, takže ten Amatrianův pokus o převzetí pozice, to byl pouze vynikající start a Rot už v této chvíli se prodral na místo třetí.
stoupání o 73 metrů, to je vlastně pro stroje nejobtížnější část brněnského okruhu a teď přijde ta série cílových zatáček, která je technicky nesmírně náročná. První tedy Korný, druhý ještě Amatrian, na třetím místě se usadilo startovní číslo 32, Jean-François Baldé, velice zkušený závodník z Francie, který se původně v Brně chtěl loučit se závodní kariérou, ale nakonec dostal šanci, aby pokračoval ve své závodní kariéře a jezdí dál. Když už jsme u Baldého, pak zajímavý hlas ze zákulisí, tady vidíte pořadí po prvním kole. Postěžoval si trochu Marian Troliga, náš závodník, který také v tomto závodu jezdil, že třeba s Baldem jezdil zcela vyrovnaný závod v Piešťanech, kde měl Baldé produkční Yamahu. Tady přesedlal na stroj, který je upravený speciálními díly a v cuku letu z toho bylo 5 sekund na kolo, které rozhodly o tom, že Baldé se do závodu kvalifikoval a Troliga naopak nikoli. Je to všechno dnes bohužel zcela jednoznačně otázka peněz. Produkční Yamaha přijde na 35 tisíc marek, ale to vlastně ještě vůbec nic neznamená, protože speciální díly a úprava takového stroje přijde nejméně na 40 až 50 tisíc západoněmeckých marek a teprve poté je to motocykl, se kterým se dá závodit, řekněme ve druhé desítce mistrovství světa. Závodit o titul mistra světa, to jsou částky přímo astronomické. Korný a Reinhold Roth na čtvrtém místě zatím Sito Pons. Na třetím místě se drží Amatrian. A ti, od kterých se očekávalo, že dnes budou bojovat o prvenství, aby si své postavení v mistrovství světa co nejlépe pojistili, ti už se usadili na prvních dvou místech. Za Poncem je Masariho Shimizu z Japonska na Hondě, startovní číslo 9. Jezdec, který je vlastně jediným opravdu továrním jezdcem Hondy. Je to vlastně testovací jezdec, který se nejvíce podílí na vývoji nových strojů této značky. A Pons jde v této chvíli zcela suverénně před Amatriana a stejně tak se snaží předjet Shimizu, takže Amatrian, kterému se mimořádně vydařil start, se zřejmě postupně zařadí na ta místa, která mu přísluší, tedy někam do druhé desítky mistrovství světa. Reinhold Roth už je těsně nalepen na Jacquesa Korný. Zajímavé je, že velký suverén mistrovství světa v této kubatuře, tedy Sito Pons, nemývá ideální starty. A pozor, teď souboj na brzdy. Korný zatím rychlejší při nájezdu na stadion, kde sleduje závody nejvíce diváků. A chce-li Reinhold Roth bojovat s Ponsem, musí co nejdříve před Švýcara Korný. A už se o to pokouší. Ale přece jenom Korný mu ještě zavřel dveře v nájezdu do této zatáčky a zatím stále ještě soubor dvou vedoucích jezdců trvá v pořadí Korný a Roth. A podívejte se, jak hned získal Korný náskok, když musel Roth za ním při nájezdu do zatáčky hodně přibrzdit. Sito Pons, ten málo kdy má rychlé starty, je to takový profesor této disciplíny, však také má na přilbě moudrého ptáka sovu, je to jeho symbol jeho závodění, umí si počkat na hodnou chvíli, že by teď. Sito Pons zaútočil, respektive vyzkoušel Rota, co to udělá, když na něj zaútočí, zatím pořadí beze změny. Shimizu už na místě čtvrté. A tato čtveřice se poněkud vzdálila dalším jezdcům, mezi kterými si
výborně vede Carlos Cardus ze Španělska, který se odpoutal od toho hlavního pole a útočí na tu vedoucí čtveřici závodníků. Juan Garriga, loňský vítěz brněnského závodu, zatím skryt mezi jezdci až na 14. místě. Jsme ve čtvrtém z 20 kol. Jacques Corny hájí svoji pozici, ale Sito Pons tvrdě útočí na oba závodníky, kteří jsou před ní. Hodně se hovoří o tom, co vlastně bude příští rok dělat Sito Pons. Skvělý 28-letý závodník ze Španělska, ve které stáji se tento nepřímý synovec španělského krále Juana Carlose vlastně objeví. Pozor, útok Rota, ne, zatím se to nepovedlo. Ale vedoucí stáje Campsa odpověděl diplomaticky, leč jednoznačně na otázky tohoto typu. Bude to prý velice jednoduché. Honda a Campsa připravují pro Sita Ponce takovou smlouvu pro rok 1990, že mu zajde chuť na kteroukoliv pětistovku, i kdyby byla pozlacená. Vedoucí čtveřice doslova nalepena na sobě. Fantastické závody se letos jezdí na brněnském okruhu. Nesmírně se vyrovnalo mistrovství světa co do jezdeckého umění i co do výkonu a vyladění motocyklů. Corny, Roth, Pons, Shimizu. A švýcarská vlajka z čestné tribuny nám sice maličko vadí v záběru, ale za to volá do boje Jacquesa Corny. Znovu pokus Rota o podjetí Jacquesa Cornyho. Jacques Corny je závodník, tady je pořadí po čtvrtém kole. Jacques Corny je závodník, který má za sebou období doslova divokých pádů, stejně jako Pons, oba dva v mládí byli velice tvrdí a bylo to podle známého hesla věnec nebo kotrmelec. Oba dva už se samozřejmě uklidnili a dnes patří velice čistě, kvalitně a dokonale jezdícím závodníkům. Pons na druhém místě. Reinhold Roth klesl na místo třetí. Roth prvně testoval jako vůbec první na úplně čerstvé, ještě prakticky nedodělané dráze. Zatím tady obsadil 10. a 6. místo v prvních dvou ročnících velkých cen na tomto automotodromu. Je tady velice populární a mnoho diváků by ho rádo vidělo na stupních vítězů. Je to také člověk velmi sdílný, oblíbený i mezi novináři, žádná nafoukaná milionová hvězda. V pátém kole stále první Jacques Corny, Pons, Roth, Shimizu. Ale zezadu se blíží další skupinka. Cardus, Amatrian, Barros. Startovní číslo 25 se tam myhlo. Barros, tedy brazilský závodník, v tomto sportu, řekl bych, dosti exotická osobnost. Známý motocyklistický publicista Tomáš Gescheid velice trefně nazval tyto závody třídou korunních princů. Ano, samozřejmě, z 250 se přechází do královské třídy půl litru. Mnozí z jezdců, kteří jsou v tomto startovním poli, by chtěli jezdit půl litry. A Pons už první, Corny druhý a Roth na třetím místě. Jenže zajímavé je, že v tom letošním mistrovství světa vlastně vedle Ponse, který má ještě stále věk opravňujícího k tomu, aby mohl přestoupit do půl litru, vlastně kralují ti zkušení, pro které už je a bude třída do 250 kubických centimetrů vlastně jejich motocyklovým osudem. Corny 36 let, Roth 36 let, Cardus má 29 roků,
Cadalora, o tom jsem mluvil, ten už chtěl přestoupit, dokonce přestoupil do půl litru ve stáji Marlboro, ale Agostini je člověk velice netrpělivý a když Cadalora nezajel dva závody tak, jak si představoval, dostal příležitost další Rota, kterého dnes ve třídě do 500 kubických centimetrů uvidíme a Cadalora se musel vrátit na svoji 250. Není divu, že Giacomo Agostini, 15-násobný mistr světa, je trochu netrpělý. Podívejte se, Cadalora právě zajel nejrychlejší kolo. On už dost dlouho nemá velké úspěchy, zejména od té doby, co přišel o Eddie Klosna a chtěl by se znovu vyrovnat s tajím Rotmans, Lucky Strike, dalším. Jeho jméno vlastně nedovoluje nic jiného, než vyhrávat, vyhrávat a vyhrávat. Pons na druhém místě Rot, na třetím místě se objevil Shimizu, Korny, který dlouho vedl, v této chvíli jezdí na místě čtvrtém, dopustil se přece jenom trošičku chybičky při dobržďování před stadionem a v té nesmírně vyrovnané konkurenci okamžitě klesl na místo čtvrté. Na pátém místě se objevilo startovní číslo 17, tedy Helmut Bradl, již zmíněný chráněnec Antona Manga, který jezdí na loňském motocyklu Honda, který patřil Antonu Mangovi, ovšem jiné stáji, ve stáji HB, ve žlutých barvách. Pořadí na prvních místech bývalý mistr světa Carlos Lavado, zatím na místě osmém. Znamená to, že v té druhé skupince jezdců, kteří následují po té vedoucí čtveřici, Lavado hraje první housle. A podívejme se, Rod bojuje se zaťatými zuby, už je na místě prvním, na druhém místě Pons, na třetím Japonec Shimizu, na čtvrtém místě Jacques Korny. A Bradl se každým okamžikem blíží té kompaktní vedoucí čtyřčlenné skupince. Už s ní vlastně vytváří pětičlenou skupinu. A slyšíte-li ohlas diváků, pak je to ohlas na to, že v Brně tolik populární Reinhold Roth je na místě první. Pons, Honda, Roth, Honda, Korny, Honda. Motocykly Honda v této třídě skutečně hrají prim, jsou nejvýkonnější, nejkvalitnější. V tomto závodě jich startuje celkem 11. Je zde 13 Yamah, které jsou zase pro změnu přece jenom maličko dostupnější pro závodníky, kteří mají méně bohaté sponzory. Tady je právě Lavado, o kterém byla řeč, se startovním číslem 10 a za ním Carriga, loňský vítěz brněnské velké ceny a společně s nimi Luca Cadalora, čili také dalo by se říct hvězdná trojice. Je zde tedy 13 Yamah, je zde 8 strojů Aprilia, z nichž ten nejvýkonnější, nejlepší vede Didier de Radic, Belgičan, který se vrátil ze třídy do 500 kubických centimetrů zpět do 250. No je zde také jeden zajímavý motocykl, italský motocykl Gazzaniga s rakouským motorem Rotax. Zajímavý zejména tím, že tento motocykl vznikl jako osobní koníček jednoho z největších italských výrobců spodního prádla. Klasifikace po sedmém kole. Roth, Pons, Shimizu, Korny, Bradl, Cardus, Baros, Lavado. Roth, Shimizu. Což znamená, že Sito Pons, velký suverén této třídy, se asi příliš neplete do toho dramatického souboje absolutní špičky. Klesl dokonce na místo čtvrté až za Kornýho a těsně za ním je Bradl. Zase tak velikánské překvapení v tomto závodu by Ponsův neúspěch nebyl, protože v tréninku se Ponsovi příliš nedařilo. Na jeho poměry on bývá nejrychlejším tréninkovým jezdcem. Ne a ne v jeho stáji trefit ty správné převody.
a najít správné převody na této brněnské trati, která je pořád zprava doleva, je zde hodně zatáček, abych byl konkrétní, je zde celkem 14 zatáček, z toho 6 doleva a 8 doprava. A pak je zde veliký výškový rozdíl, takže tady najít ty správné převody, tedy ten správný kompromis mezi absolutní rychlostí a akcelerací, je nesmírně obtížné. A v těch nejkvalitnějších stájích samozřejmě pomáhá počítač, který je připevněný přímo k motocyklu a který dokonale zaznamenává všechny důležité faktory pro nastavení tlumičů, nastavení motoru, nastavení brzd a samozřejmě i převodu. Garriga a Cadalora Alavado. To je skupinka, kterou jsme zaznamenali na 8. až 10. místě. Rod, Shimizu, Corny a Pons. Garriga, loňský vítěz velké ceny Československé socialistické republiky, ztrácí na vedoucího Rota teď v době, kdy jsou závodníci v 9. kole, tedy těsně před poločasem, téměř 5 sekund. To je dost při současné vyrovnanosti těchto závodů. Reinhold Rott v posledních letech byl 16. v mistrovství světa 250, pak hodně spolupracoval s Mangem a posunul se až na 2. místo v předloňském roce. V loňském roce byl pasován na jednoho z favoritů, úplně to neunesl, dělal dost chyb, klesl na místo 5. V letošním roce útočí na stříbrnou pozici, útočí na to, aby se znovu vrátil na stříbrný stupínek mistrovství světa. Jeho velký soupeř v tomto souboji, Jacques Corny, byl předloni 7. v mistrovství světa, tedy předloni 7., předloni 9. a loni 3. Takže je to vlastně souboj dvou jezdců, kteří tradičně mezi tu absolutní světovou špičku patří. Shimizu, to je přece jenom maličko mladší závodník, má 24 let. Už jsem hovořil o tom, že je vlastně jediným skutečně továrním jezdcem Hondy. Všechny ostatní továrně připravované Hondy pro své závodníky pronajímají sponzoři. Shimizu se objevil v mistrovství světa předloni jako 13. jezdec pořadí, první 10. Letos si vede poměrně dobře v mistrovství světa, i přesto, že měl nepříjemný pád a zranění, drží se zatím na místě 8., tedy s předpokladem znovu postoupit směrem ke světové špičce. Pořadí po 9. kole. Cadalora o 0,3 sekundy snížil náskok těch vedoucích závodníků. Stále ještě mají závodníci, kteří jsou na tom 8. až 10. místě, šanci dostat se do té vedoucí skupinky, protože tam probíhají vzájemné souboje a ty samozřejmě neumožňují jezdit ideální stopu a o nějaké ty setinky sekundy ty vedoucí závodníky zpomalují. Když jsem mluvil o Didier de Radigovi, Belgičanu, který přešel z půl litru na 250 Aprilia, ten v této chvíli jezdí na místě 11. Navíc jeho Aprilia zřejmě výkonnost nemá. Také bychom ho rádi viděli v popředí, protože jen tak pro zajímavost je to poslední vítěz 350 z Brna z roku 1982 z té staré trati v roce, kdy se 350 vůbec naposled mistrovství světa jeli. Takže také žádný mladík, 32 let. Rod, Shimizu, Corny, Pons a za nimi s nepatrným odstupem Bradl. Tyto speciály ve třídě do 250 kubických centimetrů mají vesměs okolo 80 koní, 11 až 13 tisíc otáček za minutu.
Motory jsou naladěny tak, že už jejich výkon lze považovat za téměř ukončený, už je tam minimum rezerv. A tak se ty rezervy, to zlepšování motocyklu hledá především v brzdách, v kvalitě podvozku, v kvalitě pneumatik, tlumičů, prostě v jízdních vlastnostech. Masaryho Shimizu neustále v těsném závěsu za Reinholdem Rothem. Japonský závodník dosud Brně nevyhrál. Byla by to premiéra. Sito Pons, který se zatím drží, tady je na čtvrtém místě, ten tam určitě zůstat nechce. Ten čeká, jak se to všechno, dovolte mi ten výraz, vyvrbí. To je závodník, který vedle vynikajícího stroje má i vynikající výkonnost a také vlastnost, která někdy těm špičkovým závodníkům trochu chybí, tedy trpělivost. Umí si počkat na pravou chvíli. Shimizu. Reinhold Roth jakoby o nějaký metřík poodjel. Nejrychlejší kolo, loňský vítěz Garriga. 2.09, čas pod 2.10. V závodu 250, to je senzace. Garriga atakuje průměrnou rychlost 150 km za hodinu. Dovolte mi maličkou exkurzi do automobilového sportu. Teoretická rychlost na tomto okruhu byla spočítána počítačem na 1 minutu 51,43 na jedno kolo, tedy průměr asi 174 km za hodinu. Jenže teorie, praxe je praxe a rekord tohoto okruhu z loňského roku drží Francouz Schlesser na prototypu Mercedes-Benz Sauber. Zajel 1.46.44 a překonal rychlost okruhu přes 182 km za hodinu. Takže přijdou-li sem v dohledné době tolik očekávané a vytoužené Formule 1, máme se na co těšit, rekord může znovu padnout. Tam vzadu probíhá zajímavý souboj, kdo pak se to tam takhle honí po okruhu. Je to Garriga, loňský vítěz, a spolu s ním Carlos Cardu, tedy dva Španělé, kteří se tam opravdu honili po celé šířce těch 15 metrů brněnské dráhy. Prado. Roth Shimizu, nic nového pod sluncem, ale to není rozhodnutá pozice. Tady se číhá na každičkou chybičku soupeře. I když jezdci, kteří jedou v těchto rozestupech 10 či 20 metrů, ti už mohou jet ideální stopu, ti už nejsou ve vzájemném kontaktu a mohou podle svých schopností a možností dokonale využít všeho, co jim jejich stroj nabízí. Motocyklový odborník se doslova se zalíbením dívá na jízdu Alfonza Sita Ponce. To je dokonalost sama po technické stránce. Ten vede svůj stroj skutečně s přesností na milimetr. Dokonalá čistá jízda. Asi v něm něco z té přesnosti případného architekta zůstalo. Tam pozadí vidíte rozestavěný dům, rozestavěnou stavbu, respektive jste viděli, to je dostavba střelnice olympijského typu, která dovýbaví brněnský automotodrom, bude sloužit našim střelcům pro trénink i mezinárodní soutěže a bude sloužit také jako zázemí pro šestidenní motocyklovou soutěž v roce 1991, kdy slavná Six Days bude mít právě centrum tady na autodromu.
o celé jedno kolo bude za chvíli předjížděn Renzo Folleoni z Itálie na Aprilii. Těmito jezdci, kteří jsou v této chvíli v té vedoucí čtyřčlenné skupince. Jsme ve 13. z 20 kol. Tak to nebyl Folleoni, který tam je před tou skupinkou jezdců, ale je to Andreas Preining z Rakouska, tedy jeden z jezdců, který patří do široké skupiny rakouských jezdců startujících mistrovství světa. Z nich zatím nejlepší je Gusto Auinger, který jede také v tomto závodu se startovním číslem 16 a který se v letošním mistrovství světa zatím příliš neobjevuje, příliš mnoho bodů nenazbíral, takže se ztrácí i zájem sponzorů a i tak slavný a výborný závodník jako August Auinger je na tom finančně tak špatně, že vlastně inzerátem v depu závodních strojů nabízí svůj obytný autobus i svoji pojízdnou dílnu s tím, že to další závod mistrovství světa do Brazílie už nepojede a že se nad jeho dlouholetou závodní kariérou dost nepříjemně smráká. I to je závodní sport. Tady je Preining a za ním Bradl. Preining už ztrácí celé jedno kolo. Cadalora a Garriga, kteří zatím vyčerpávají více sil a času ve vzájemných soubojích, než v tom, aby se snažili dostat za záda těch vedoucích jezdců. Zřejmě už nepočítají s tím, že by mohli ještě čtveřici Rod, Shimizu, Pons a Horny ohrozit. Jacques Corny nemůže nechat průběh závodu tak, jak v této chvíli je. Protože Rod, který vede, by v případě vítězství získal 20 bodů. Za třetí místo by si Corny připsal 15 bodů, tím by Rod vyrovnal celkový počet bodů na 180 pro každého z nich, ale na druhou pozici mistrovství světa by díky většímu počtu dobrých umístění postoupil Reinhold Roth. Znovu však zdůrazňuji, že na rozdíl od třídy do 80 a 125 kubických centimetrů Brno ještě nebude korunovat mistra světa, protože ještě se pojede jeden závod Brazílii. I když o mistru světa už rozhodnuto je. Ten titul už patří tomuto závodníku Situ Ponsovi. U Španělů je velice obvyklé, že mají předzdívky. Martinez je Aspar, Herreros od včerejška mistr světa, 80. je Champi, Pons je Sito. Ptal jsem se, cože to vlastně znamená. Aspar to je třeba kolibřík. Sito odpověděl, že to vlastně nic zcela konkrétního není, ale že mu tak říkávala, když byl malý babička. Už mu to zůstalo. Rod, Shimizu, Corny a Pons. Pons byl předloni při prvním závodu na brněnské velké ceně na novém okruhu čtvrtý, loni byl druhý. Pořadí po 14. kole. Cardus na 8. místě už hodně ztrácí, ten už zasáhnout do boje o vítězné věnce prakticky nemůže. Teď tam najel Jacques Corny hodně ze široka, hodně rychle. Zřejmě si uvědomil, že do cíle tohoto závodu chybí 5 kol a 2 kilometry a že je nejvyšší čas něco dělat s dosud vedoucí pozicí Reinholda Rotha.
30 tisíc diváků přišlo na letošní velkou cenu Československa na tréninky po oba tréninkové dny. 52 tisíc diváků, to je číslo, které vydali pořadatelé po včerejším tréninkovém dnu a dnu, kdy závodili 80. Tribuny jsou hodně obsazené i dnes. Určitě více diváků přišlo než včera. Ten včerejší závod, to byla obrovská reklama motocyklového sportu. Netroufám si ovšem v žádném případě odhadnout, zda je tady 60, 70 či 80 tisíc diváků. To je v tak velkém a rozlehlém areálu, jako je brněnský automotodrom, opravdu číslo, které se s dostatečnou přesností odhadnout nedá. Předu je pětice, to znamená, že další se závodníků bude dojížděn o celé jedno kolo. Tím závodníkem je maďarský závodník armády. Když jsem hovořil o tom, že naši jezdci, i kdyby se s okušením přetrhli, tak při svém strojovém parku nemají velké šance zasáhnout do boje světové špičky, pak se tady včera objevila zajímavá myšlenka, která je také cestou pro ty méně vybavené, abych tak řekl, motocyklové země, jak dostat své jezdce mezi světovou elitu. Tým Heinz-Guericke, mezi který patří například i Martin Wimmer, tedy velice špičkový závodník, kvalitní závodník, tady bude zítra pořádat testovací jízdy, ve kterých bude zkoušet celou skupinku mladých maďarských závodníků a jednoho z nich, toho, který se bude šéfovi týmu nejvíce zamlouvat, posadí na svoji 125, eventuálně i 250 pro příští mistrovství světa. Takže když by se třeba za 2-3 roky najednou ve světové špičce objevil dnes zcela neznámý maďarský motocyklista, ničemu se nedivte, Maďaři v tomto směru si počínají při své spolupráci s kvalitním týmem Heinz-Guericke velice chytře. A zdá se, že se ta vedoucí čtyřstranná skupinka postupně dělí na dva tandemy. Další závodník dostane celé jedno kolo a měl by to být právě již zmíněný maďarský motocyklista, který velice rychle uvolnil cestu rychlejším závodníkům. Rod stále první, Šimicu druhý, třetí Korny, čtvrtý Pons, tam vzadu se Mihl armády. Do cíle 4 kola. A už je prakticky rozhodnuto o tom, že 3 stupně vítězů obsadí 3 z té vedoucí čtveřice, protože na 5. místě jezdí Bradl, který ztrácí už více než 5 sekund, 6. Cadalora a 7. Garriga ztrácejí přes 7 sekund, 8. Cardus ztrácí sekund 9. Ani loňský vítěz velké ceny Československa, tedy Garriga, své postavení v letošním roce neobhájí. Reinhold Roth by zcela jistě rád navázal na úspěch svého slavného krajana Antona Manga, který předloni vyhrál první závod 250 na novém brněnském okruhu. Právě toho Antona Manga, který je zatím v historii 250 nejúspěšnějším závodníkem. Dosud odjetých 409 závodech této kubatury od roku 1949 Mang získal 33 zlatých věnců. Rotová Honda typ NSR je ve vynikající formě, protože zatím tento závodník v podstatě bez větších problémů
se drží před další trojicí strojů téže značky, před tovární Hondou Masahira. Shimizu před další tovární Hondou Alfonsa Sita Ponce a před strojem Jacques Corny, který je laděn přímo ve Švýcarsku. Po 17 kolech je toto pořadí. Vidíte, že ty časové rozdíly už jsou poměrně veliké. Tady už ti jezdci, kteří sedí v sedlech těch továrních super speciálů, mají přece jenom určitou převahu nad dalšími závodníky. Tady už není tak vyrovnaná situace jako ve 125 nebo 80. Dá se říci, že se peloton jezdců, kteří jezdí mistrovství světa 250, dělí na takové tři skupiny. První jsou jezdci z těch nejsilnějších týmů, nejkvalitnějších týmů, kteří mají k dispozici dokonale organizované zázemí, dokonalé stroje a kteří jsou sami i nejvyspělejšími piloty. Těch je tak 10-12, ti mohou bojovat o prvních 10 míst mistrovství světa. Pak je skupinka, dalo by se říci, vysoce kvalitního průměru, to je dalších asi tak 10 jezdců. Pak je skupinka 20-25 závodníků, jejichž cílem je probojovat se v kvalifikaci do samotného závodu a sem tam, když to výborně a výhodně vyjde, se dostat i třeba k nějakému tomu mistrovskému bodu. Ale tito jezdci samozřejmě mohou některé z prvních 15 míst dotovaných mistrovskými body obsadit jen zcela výjimečně. No a za nimi pak už zbývá to ostatní jezdci, pro které je kvalifikovat se do závodu mistrovství světa prakticky snem. Mezi ně, bohužel, patří i českoslovenští závodníci a znovu bych rád zdůraznil, že je to především záležitost strojů. Jinak ti nejlepší naši ve třídě 125, 250 i 500 kubických centimetrů by na srovnatelných strojích nepochybně patřili do skupinky číslo 3, tedy mezi ty jezdce, kteří se pravidelně kvalifikují do závodu a sem tam seberou hvězdám i nějaký ten bodík. Jsme v 19. předposledním kole a stále ještě klid před bouří. Zatím to nevypadá, že by někdo z jezdců se snažil zaútočit na vedoucí pozici Reinholda Rotta. Sito Pons, který po vítězství ve švédském Anderstorpu byl pasován na favorita číslo 1 i pro Brno a který je už mistrem světa, se dokonce drží na čtvrtém místě, tedy mimo stupně vítězů s určitým odstupem. Těžko říci, zda číhá na příležitost, čas se krátí, a nebo zda si je vědom toho, že jeho motocykl dnes na více než na to, aby se držel té vedoucí trojice, nemá. Sito Pons je známý tím, že když zjistí, že ten či který závod není šance, že by to mohlo být příliš nebezpečné, že by musel jet, jak se říká, přes hranu, příliš riskovat, tak prostě zůstane tam, na tom místě, které on sám považuje za ideální, pravidelně sbírá body, nechybuje, nepadá, neodstupuje ze závodu, protože by svůj motocykl uštval, no a proto vlastně už je dvakrát po sobě mistrem světa. Závodníci dokončují 19. kolo. Shimizu naznačil, že by se pokusil v této zatáčce o předjetí. Zneklidňuje Rotta, snaží se ho přinutit k jezdecké chybě. Poslední kolo. Shimizu jde na první místo. Takže Shimizova tovární Honda je lepší, je výkonnější než Rotův stroj. Shimizu předjel na rovince, ale to si asi Reinhold Rott líbit nedá a v té zatáčkové partii se pokusí svého o více než 10 let mladšího soupeře ještě odstavit na druhé místo. Už jde na to. Ne, zatím to nejde.
Corny v této chvíli zůstává druhý v pořadí mistrovství světa. Ztrácí na Rota pouze 2 body. Rozdíl mezi druhým a třetím místem, tedy 17 a 15 body. Šimicu se vrátil prvně do závodu po přestávce způsobené zraněním a jak se zdá, vrací se ve skvělé formě. Testoval novou Hondu na japonském okruhu Suzuka a pokusil se jít Rod na brzdy před něj, jenže Šimicu mu způsobem starého zkušeného mazáka přibouchl dveře před nosem. Jak se zdá, tak Japonci Masahiro Šimicu ta přestávka v závodění skvěle pomohla do formy a v této chvíli je na prvním místě kilometr před cílem závodu 250. Velké ceny Československa. Rod to znovu zkouší, ale Šimicu si drží ideální linii opravdu pečlivě. Sito Pons už dobře ví, že asi nemá nárok, že by se museli ti dva bojovníci předu dopustit chyby. Teď tam jde Rod skutečně se zaťatými zuby, ale kdepa, nejde to. Nejde to, Šimicu jede ideální stopu, nedává Rotovi žádný prostor, až teď souboj na cílové čáře, kontakt mezi oběma závodníky a je to Rod! Je to Rod a je to zase motocyklová fantazie, tak jak v 80, tak jak ve 125. Bylo to skoro na cílovou fotografii, Rod dokonce Šimicu tak trochu atakoval v souboji, ale tady je přátelské gesto, které smazává veškeré ostré hrany a znovu se podívejte, Reinhold Rod, zkušený harcovník, ale se zaťatými zuby, ten jel doslova se tomu říká na krev, tvrdě a nelítostně. Tady to vypadalo, že ještě zrychlí Šimicu, který se z toho kontaktu dostal o něco rychleji, ale Rod vymačkal ze své Hondy, co se jenom dalo a dobře se dívejte na cílové čáře, jak to také může dopadnout mistrovství světa. Na posledních metrech se posunuje kupředu Reinhold Rod, aby se stal vítězem 250. Tak to byla veliká fantazie. A abychom nezapomněli na ty ostatní, na třetím místě Corny, na čtvrtém místě Pons, na pátém Bradl, šestý Cadalora, sedmý loňský vítěz Garriga, tady to ostatně máte, na osmém místě Cardus, další Španěl, takže ta triumfální cesta Španělů na letošní velké ceně Československa motocyklu po 80. to byl Tarantugi, po 125. Rivie je přece jenom přerušena zkušeným západoněmeckým závodníkem Reinholdem Rotem. A věřte tomu, že moc a moc lidí to tomuto sympatiákovi z týmu HB, dlouholetému jezdci Hondy, velice, velice přeje. Tady máte průběžnou klasifikaci mistrovství světa. Pons už je mistrem světa. Rod a Corny, ty si to rozdají o druhé místo v Brazílii na velké ceně Brazílie. A oba dva už ovšem mají zajištěny medaile pro letošní mistrovství světa. Zajímavé je, že se vlastně smráká nad slávou švýcarského motocyklového týmu. Pomalu se připravuje ukončit svoji dlouholetou kariéru Der Flinger, vynikající jezdec těch kolibřích strojů. Také Jacques Corny naznačuje, že už dlouho závodit nebude. A také slavný Bruno Kneubiler, dlouholetý závodník Pulitru, už také pomalu uvažuje o závěru kariéry. Ale Reinhold Rod, ten určitě zůstane. Tady máte i jeho portrét. Portrét vítěze letošní velké ceny Československa. A představte si, že počítač vydal zprávu nesmírně zajímavou. Rozdíl mezi Rotem a Šimicu 0,001 sekundy. Na menší rozdíl počítač prostě počítat neumí. To je nejmenší možný rozdíl mezi dvěma jezdci, jaký mohl být. Však také, když dojížděli do cíle, tak mezi nimi byl rozdíl snad 5 cm. A jaký čas to může být při rychlosti blížící se 200 km za hodinu? Skutečně nic menšího počítač změřit nemohl. Další odstupy Corny 2 a 25
setin sekundy, také velice těsné. Pons 84 setiny sekundy. Čtyři jezdci v jedné sekundě. Jak obrovský je to rozdíl třeba proti závodům našeho mistrovství republiky, kde přijede jeden jezdec, za půl minuty druhý, za minutu třetí, ale opravdu to je všechno v materiálu. Je to všechno v tom, že naši jezdci nemají možnost dostat se ke skutečně kvalitní motocyklové technice, aby těmto nadšeným divákům také někdy mohli předvést, že opravdu závodit umí a že bychom mezi těmi vlaječkami označujícími přední závodníky jednotlivých kubatur také ještě někdy mohli vidět vlaječku Československo. Vždyť od dob Františka Šťastného nebo od dob Petra Baláže či Bohumila Staši, kteří se dnes se svou dlouholetou kariérou loučili, už uběhlo moc a moc vody. Máme tedy za sebou závod 250. Závod stejně dramatický jako ty předcházející. A tady je podívaná skoro jako z cirkusu, no tak ještě, že si Reinhold Roth nestoupne na hlavu. Dokonale je vidět, že ovládá svůj motocykl, že má dokonalý smysl pro rovnováhu a nespadne z motorky ani při téhleté poněkud zdivočelé pozici. Vrátím se k tomu, že jsme viděli zatím ve třech kubaturách tři motocyklové fantazie. Říkali jsme si, připravovali jsme se na to, jak budeme závod snímat, jak ho budeme nabízet divákům, když budou velké rozestupy. No tak tuto práci jsme si mohli odpustit, protože zatím se tady jezdí skutečně sport, jaký jsem ještě v Brně nikdy neviděl.